Dobře, jsem zpátky, bliká to na 20 fps, což je docela dobrý. Mě tady štve, jak se tady vždycky nějak spavne ta hlína. Pardon. Pardon. Jsem docela ještě trochu nastydlej. A chtěl jsem říct, že dneska bych již tak natočil dvě videa, hlavně z Terrarie a SAčka, nebo GTA San Andreas. Já jsem teďka s Ironhadem točil, pokud jste viděli video Jumpy a Faily, většinu z toho točil on, ale je to prostě dobrý, ale on tam asi doteďka nedal video, kdy jsme sice hráli za Ironhadovo postavu, ale to, tam jsme dělali docela dobrý jumpy, taky teda, abych řekl. A jenom chci říct, že jsem docela rád, že by skončil, protože vůbec nebyl vtipný. Zkazil nám to tu všechno. Všechno nám zkazil. Takže. Tyjo, je tu vůbec něco, jako? Jaká jeskyně nebo tak? Jo, to byl ten krumpáč, já jsem si říkal, co to bylo. Křuplo. Aha, to byla moje ruka. Už začíná noc, tak bychom pak mohli jít na lov zombíku. Což vždycky hrozně baví. Pokud teďka do 5 minut, nebo do 2 minut, do 1 minuty, do 50 vteřin nenarazíme do nějakou jeskyni, tak jdu nahoru. Kašu na to, jdu nahoru. Měl bych to udělat nějaký odbočky. Škoda, že ten Minecraft vždycky neupdateuje sám. Nemám já na písofu. Uf, tyjo, já jsem myslel, že tam mám... Já mám češtinu? Tak to ne. To ne, češtinu určitě ne. Já neznáším češtinu. Ona to možná hrál můj brácha. Mám taky bráchu, kdyby něco. Zase... Trufoko. Smrdíš! Au. Ty říkám, že smrdíš. A nech mě bejt. Teď vidíte, jaká jsem skilla. Ještě někdo? Jo, už je ty dobře. Ty říkáš? Jau. Děkuju moc. Jsi mě zabil. Jsem přesně potřeboval. Jsi zabil. Smrdíš. Ty říkám, že smrdíš, nech mě být. Ti zdrhnu, a ti zdrhnu. No, až si půjdu oklikou. Tam jsou všude pavouky. A ty krás, tady těch pavouků. Měl bych si jít asi schovat domů radši. Kost. Takže asi promokli až na kost, co? Tak pojď. Pojď domů. No pojď. Pojď za mnou. Vidíš, tady to je můj rajon. Ah! Ty jsi ale puding. Se přes pusu. Ha, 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 ha. Tak. Sakra, nemám volnu určitě. No, nemám. Počkat, nemám tu někde volnu? Nemám prostě. Asi budeme hodně muset na ty pavouky. Ty vuko, nech mě bejt, ti říkám. Nebo to neskončí s tebou dobře. Já mám všechno to dřevo, aha. Počkám, že se vyhýlím. A pak půjdu na ty šmejdy. Kam jsi zalez? Je tam dopryč, viď? Už bys tam mohl zůstat. A nic, železného prostě. Au, to byl zase kdo? Ty zase nějaký uchylák, viď? Ty vogo, nech mě ještě říkám. Já jsem takový feller prostě. Jo, zdrhám. Zdrhám.
to jsou lagy. A to jsou lagy. Lagy. A jo, výborně. Nějaký pavučiny. Zales. Dobře. Jdeme si hajnout. A jo, počkej, já vlastně jdem. Počkej, to jsem chtěl říct, promiňte. Je někdo tam? Typně. Lidi. Gablíčko. Nebudu jíst. Oče mám asi zombíkový maso. A pak se půjdem na ty zlobivý kluky. To se neumí chovat. Škoda, že jsem nepotěžil žádný ti železo. Jsem mohl mít železný meč a šel bych do nich pěkně. Smrdíš. Pojď sem. Což tady, viď? Ale ty furt říkám, že smrdíš. Ale ty mi nechceš dát. Za pravdu, viď? No pojď sem. Pojď sem, neboj se. Já tebe kašlu. A jdu si pro tebe osobně. No, radši ne. A ne, nebubni, Steve. Pojďte sem. Tam vás je. Tam mám prachy. Ty žádný nemáš. 3 stringy. No to jsem dopad. Ty vole! My si mohou udělat jenom podlahu. Ještě písková podlaha. Kdyby si zničil ty dveře, abych nemohl. Si ještě promyslím, z čeho udělám tu podlahu. Jo, už vím. Máme hodně toho kablu. Máme. A máme uhlí? Vše víte, co chci udělat. Nevíte. Ty bogu, já jsem všechno to uhlí dal do tohohle, ty já jsem. A počkej, máme dřevo. Snad nám to vystačí. A máme ještě ty hodně styků. Kde jsou ty styky? Tady. A počkej, já nechtěl dát. Ty vidíte, jaký jsem failure? A vzal jsem tam. To nepůjde. Bude lepší. Dva stovny zatím jenom. No co, tak já zatím se to bude tavit, já půjdu na ty ošklivé zombíčky. Minimálně bude muset zabít 12 pavouků. A nejmín bychom jich měli zabít, nevím, protože nevím kolik nejvíc dropujou. A dám mimo něco? Jo, tak možná jich budeme muset zabít něco, 150. Creeper, prosím, nebouchej. Pojď, tady je pavouček. A Enderman! Jsem říkal, že tady někde je Enderman. A kde? Já jsem věděl, že měl zlobit. Budu hodnej. Slibuju. A ty by tam nelez. Ty jsi prostě puding. Jdi do prčic. Takhle tady kilnu. Jdi ty pudinku. Ach ne.
dneska se nám vůbec nedaří. No, no, tak když se na mě koukáte, tak to musíte prostě přetrpět, protože já jsem prostě takový failer. Už je něco takhle tady, trochu? Ty vogo, já to... Promiňte, že jsem takhle zavrčela, mě to opravdu nastrštvalo. Prosím, creeper, nebouchej. Mě ta písnička furt uvízla v hlavě. Ne, že není tady. Dobře, na ní, zatím ho neslyším. Už by byl den. Jo, jo, je. Kde jsou ty čorky? Ta... Kde jsi? Doufám, že nemám moc zahlas. Jo, dobrý. Tady je. Už není. Pěkný jezírko. Tak. Pro příště si sem opravdu dám pár těch módů. Můžu si tam dát možná ještě RC minimap. Ale to nevím jistě. Tak a teď si kouknu, co nám to udělal ten creeper. Nic moc. Co se ještě dá pře... Nech mě... Ti říkám. Jako... Ty myslíš, že jsi velký king, jo? Ha? Já ne. Tak už se nám tam něco přetavilo? Yes. A už tam není žádný kabel, tak to nebe tenhle. Au, někdo bylo v noze. To myslím jako v reálu. A počkat, co jsem udělal, tyjo. Tak dobrý. Teď můžu udělat tohle. Vy asi víte na co? Ne, nevíte, kecám. A udělám tohle. A na to dám tohle. Aby... Pokud to teda jde. Jo, nejde. Tak on musím tak, jak se to má dělat. No jo, no, to je život. Ach, a počkat, co dělám, tyjo. Já jsem vlastně chtěl udělat tu mozaiku. Měla šlapka, 4 jabka. A dědoušek jen 80 345 650. Ne, dělám srandu. Přestanu zpívat, to vám slibuju. Brdy mi to vůbec nejde, a nesnáším zpívání. Počkat, co dělám, tyjo, to bylo dobře. Hele lidi, opravdu z tady toho videa jsme nic moc neudělali, ale aspoň něco. Takže lidi, prozatím se s vámi, nebo ne prozatím, pro dnešek se s vámi loučím. A takže zdůř lidi. A jo, že jsem vám chtěl říct, že pro příště už tady to snad bude udělané. Dobře, to by šlo. To je pěkný. To je prozatím bambus, teda ty vogo, ježíšku, opravdu mě na to netrestej, ale zdus.